tohle je Pískov. Až do dneška nevyniklo toto městečko žádnou mimořádnou pozoruhodností. Kdysi zde bylo sídlo okresních úřadů, které však v posledních letech byly přemístěny do Rapova, jenž leží asi 25 kilometrů na severovýchod. V Pískově nenajdete ani zvlášť cenný historický objekt, většina budov na náměstí pochází z 19. století. Ani Dukla Pískov své město nijak neproslavuje. Turistické zájezdy tudy jenom projíždějí. V minulém století také vznikla na okraji města první továrna, vyráběl se tu nábytek. Ve druhé polovině minulého století byly proslulé zejména pískovské židle z ohýbaného dřeva, vyvážené do Rakouska, Anglie a skandinávských zemí. V roce 1886 zde byla první stávka dělníků, o níž najdeme zmínku i v dějinách dělnického hnutí. Toto je družstevní sídliště, které se v posledních letech rozrůstá ve východní části města. Naši pozornost upoutali k Pískovu dopisy, které jsme do televize dostali minulý týden. První je od skupiny dělnic závodu Pískovstroj. Stěžují si, že jim závod odmítá vyplatit mzdu za dobu, kterou odpracovali minulé úterý, když se zastavili v Pískově hodiny. Je tady připojeno asi 20 podpisů. Druhý dopis je podepsán váš divák Dvořák, nové sídliště Pískov 1287 a píše nám, že jakýsi doktor P. využil zmatku kolem těch zastavených hodin a vlíkl k sobě nějakou nahou ženu, omdlelou, zabalenou jenom do deky. Později se ukázalo, že je to anonym. Nejzajímavější je třetí dopis od Václava Krátkého, profesora 12letky Pískov, který nám píše o zvláštním úkazu, který se stal minulé úterý v 18 hodin 3 minuty, kdy se zastavilo nad Pískovem na poměrně dlouhou dobu slunce na své dráze a zapadlo značně později než normálně. Vyjeli jsme si tedy do Pískova tyto dopisy ověřit. Tomáš. Dobrý den. Dobrý den. Jsme z Pražské televize a chtěli bychom se vás na něco zeptat. Prosím. Byla jste minulé úterý v Pískově? Ano. Slyšeli jsme, že se řadě občanů zastavily hodinky. Vám se to taky stalo? Ne. A jakou značku hodinek máte? Nemám žádné, ale viděla jsem, že stály hodiny na věži kostela. Aha, tak vám děkuju. Prosím. Naschledanou. To jsem šel od 17:30 do kina na klarinety. A když byl konec, tak bylo tak 6 a něco. No, vedoucí neviděl, co má dělat, tak to pustil ještě jednou. No, jak jsem viděl klarinety dvakrát za jedno vstupný. A jakou značku hodinek máte? Vodotěsný stopky. Naše. Přišla sousedka, že zavařila knedlíky, no a teďka nevěděla, kolik je hodin. No, já jsem se teprve všimla hodin, že nám zůstali stát taky. A to vám bylo nápadné, ne? No, bylo mi to nápadné. No, tak manžel šel, no, hodiny vzal a rozebral je. No, a potom přišla sousedka, hodiny rozebral taky. No a? No, a zbyli z toho kolečka. No. A co tomu říkali ti sousedi? No, teď s námi nemluvěj. Nechtějí nám zaplatit, protože hodiny stály. My jsme celou tu dobu pracovali, my máme na to právo, to si nenecháme líbit. Podívejte se, pro časovou mzdu jsou rozhodující hodiny. Ale ty stály. Ale jak dlouho? Já bez žádného dokladu žádný hodiny přes čas vyplatit nemohu. Na to je prokurátor. Máme tady celkem 680 různých hodinek. Tady československé, sovětské, německé a čtvery švýcarské. V úterý v 6 hodin 3 minuty se všechny přesně zastavily. Kromě těchto, které šly o minutu později. Pan vedoucí mi to může dosvědčit, no, poněvadž jsme je tady oba společně prohlíželi. A zjistili jste, co jim bylo? Ne. To jste se do nich ani nepodívali? No, nebylo to potřeba, paní, všechny hodinky se sami rozešly. A za jak dlouho?
To nikdo neví. No, musíte přece vědět, o kolik se zpozdili. Nestačilo srovnat je s hlášením rozhlasu a mohli jste zjistit, jak dlouho stáli. To jsme taky udělali, když byl signál 18.30. Zkontrolovali jsme všechny a všichni ukazovali 18.30, mimo těchto, které měli o jednu minutu méně. Takže když v rozhlase houkali 6:30, tak hodinky už zase šly. No ano, všechny. Dobře, ale jaký byl program rozhlasu předtím? To myslíte, když stály ty hodiny? Ano, byla tam nějaká přednáška nebo hrála hudba, nespomíná si to? Ona byla parucha, ono to pískalo jako parucha, takhle. Úterý jezdili vlaky včas. Osobní vlak na Loučnou odjel v 17.49 čas a rychlík z Prahy projel rovněž čas 18.09. To už hodiny zase šly. To už opět šly. Moje hodinky se také zastavily. A prosím vás, taky vám, když potom začali jít, nešli pozdě? Nešli pozdě. A nepřipadá vám to zvláštní? Nepřipadá mi to zvláštní, je to dobrý stroj rozkopky. Rozkop. Přece není možný, aby se hodinky zastavily a pak nešly pozdě. Není to možný, ale je to tak. A jak si to vysvětlujete? Lidé mluví všelicost a já na Pána Boha nevěřím. Hodiny na věži pískovského kostela ukazují tentýž čas, jako když se minulé úterý zastavili. Tohle to je portál pískovského kostela. Od onoho úterka jeho návštěvnost silně stoupla. Prosím vás, vy si taky myslíte, že ty zastavené hodiny nějak souvisí s Pánem Bohem? Ale ne, žijeme přece ve století vědy a techniky, ne? Ale do kostela jdete? Pro jistotu. Věřící za mnou přišli a chtěli vysvětlení. Vy znáte pro ten úkaz jiné vysvětlení než nadpřirozené? Já ne. Tak strážmistr Beran uvádí, dne 11. května 1965 v 18.03 hodin konal službu strážmistr Beran v úseku hlídky číslo 5, přičemž uvedenou dobu došlo k výtržnosti mezi občany a řidičem autobusu ČSAD. Při výtržnosti došlo ze strany občanů k napadení řidiče autobusu, a to z důvodu toho, že řidič odmítl odejet ze stanice, dokud nebude 18 hodin 23 minut. Jednáním řidiče byli cestující autobusu rozhořčení a stávali se stále netrpělivými. Vzhledem k tomu, že jednání občanů vyvrcholilo do takové míry, že bylo nebezpečí, že řidiče napadnou fyzicky, zasáhl do případu strážmistr Beran, přičemž musel řidiče autobusu odvést na MOVB, aby zabránil dalším výtržnostem. Jak to dopadlo? No, dopadlo to tak, že hodiny zase začaly jít a autobus odejel včas. Vážení přátelé, podobnými protimluvy vypovídali pískovští o událostech, které rozšířily poklidnou hladinu života tohoto městečka. Snažili jsme se pochopitelně najít nějaké logické vysvětlení té podivuhodné schody okolností. Nejdřív jsme měli podezření, že jde o nějakou vadnou sérii hodinek, ale stály hodiny nejrůznějších značek a velmi rozdílného stáří. Pak nás napadlo, jestli nešlo o uměle vyvolanou davovou psychózu, avšak ta těžko mohla vzniknout u lidí myšlenkově i generačně tak rozdílných a v téže chvíli ve velmi odlišných prostředích. Odmítli jsme samozřejmě také nadpřirozené vysvětlení, které propagoval pan farář, ale popravdě řečeno, dlouho jsme nemohli přijít na stopu pravděpodobnějšího motivu. Až na stanici VB jsme poprvé narazili na jméno, které nás přivedlo dál. Všechno by dobře dopadlo, kdyby tam nebyli nezodpovědní lidé. Vy jste někoho zjistili? No, zjistili jsme doktora Pařízka, proti kterému zakročoval strážmistr Beran, o čemž uvádí záznamu. Při prováděném zákroku musel strážmistr Beran zakročit proti dr. Pařízkovi, který rozeštvával cestující nevhodnými poznámkami asi v tom směru, že každý musí obětovat něco pro budoucnost, že je to jeho povinnost a podobně. Jednání doktora Pařízka vzbudilo u občanů pohoršení a podnítilo je k dalšímu nesprávnému jednání vůči řidiči autobusu. A co je to za ten Pařízek? No, doktora Pařízka známe již z minulého roku, kdy jsme s ním měli určité nedorozumění. A co udělal? Chtěl filmovat továrně stroje a my jsme ho přitom chytili. Pořádnej člověk filmuje svou ženu nebo svý dítě. A říkal mi v neděli soused, že Pařízek filmoval nebe ze střechy. Co filmoval? Nebe ze střechy. No, prosím vás, dělá to normální člověk. Doktor Pařízek, ten tady byl minulé úterý, když byl zmatek s těma hodinama.
pospíchal, vybíral si, dělali jsme to ve spěchu, vybíral si dámské šaty. Byl jsem překvapený, protože doktor Pařízek byl svobodný. Tak jsme to udělali v kvaltu, vybral si takový zelený, ani to pořádně nevěděl velikost nic, přehodil to přes ruku, zaplatil mi to u pokladny a odešel. Viděla jsem tu ženskou na vlastní oči. Pán doktor Pařízek ji nese za plánu deci a vypadala, jako když spala. A bylo vám něco nápadného? No je, všichni jsme měli oči navrch hlavě kvůli těm hodinám a ona si klidně podřímovala. Tak si myslím, že se přetvařila, protože žádný poctivý člověk nemohl by v té chvíli zavřít oči. Doktor Pařízek je předseda našeho fotokroužku městskýho. Loni si dal závazek, že nafilmuje nějaký záběry pro osvětovou besedu dnešního Pískova, ale sešlo z toho, poněvadž měl nějaký potíže se závodním stráž. To jsou pomluvy, doktor Pařížek je slušný člověk, vždyť mu peru, ten je čistotný a inteligentní. Měli by ho vyhnat, inteligenta, a byl by pokoj. A tak se naše pátrání po logickém vysvětlení pískovské anomálie dostalo z mrtvého bodu. Kdybych byl tenkrát tušil to, co vím teď, byl bych asi dal příkaz zbalit okamžitě kameru a magnetofon a dlouho bych se Pískovu vyhýbal. Helenku Dřízovou jste už poznali, je to ta dívka, která se se mnou střídala v rozhovoru s pískovskými občany. Vystudovala 4letou školu v Čimelicích a do naší redakce přišla asi před rokem jako asistentka. Ve skutečnosti se však pletla mezi režiséry a kameramany a pořád toužila po samostatné práci. Vedoucí vysílání jednou ve slabé chvilce slíbil poslat s někým do terénu. Připadlo to na mě a ta pískovská reportáž měla být její první větší příležitost. Byla plná nadšení a ze začátku se zdálo, že jí to všechno dobře dopadne. Ale abych nepředbíhal, když jsme si dali dohromady těch několik upozornění na doktora Pařízka, vydali jsme se za ním na jeho pracoviště. Ten vršek, který kryje Pískov před studenými severskými větry, se jmenuje Pískovská hora. Před 3 lety tady kopali základy pro triangulační věž a v hloubce necelé 2 metry našli několik kostí a střepy. Bližší průzkum ukázal, že jde o velmi vzácné památky z období halštatské kultury, jakých se u nás našlo zatím velmi málo. Před rokem tady zahájili archeologický průzkum a jeho vedením byl pověřen doktor Jan Pařízek. Doktor Pařízek tady nebyl od minulého úterka. Od té doby, jak se zastavil ten čas, vzal si dovolenou. Ve městě nám říkali, že když odcházel, tak nesl v náručí nějakou ženskou. Nebyl tady někdo s ním? No kde pak, nikdo. A nezmiňoval se o tom, že čeká nějakou návštěvu, já myslím dámskou. Že by dámskou? Ne, ale pak mě volal. Ale myslím, že... Jo, a pak se zmínil o tý ženský, to máte pravdu. Já. A kdy vás volal? No jak se zastavil ten čas? Volal mě, abych šel k němu. A šel jste k němu? Ne, ona byla nějak nemocná. K němu jsem nešel, poněvadž jsem slíbil kamarádům partičku cvika, víte, že se zastavím u zvonu. A on vám, doktor, byl takový nervózní, víte, a pořád chtěl, abych ve prospěch budoucnosti dal rok svýho života. No mě se nelíbil. Já jsem ho poslal doktorovi, ale myslím, že mě neposlech, že tam stejně nešel. Takže tu ženu jste neviděl na vlastní oči? No neviděl, ale to už jsem všechno řekl přece při vyšetřování. Vy to chcete taky do protokolu, nebo co? My nejsme od bezpečnosti. Vy nejste od bezpečnosti. Poslyšte, nevíte, kde bychom doktora Pařízka nejlíp našli? No nejspíš doma. Tak děkuju. Potkal jsem ho včera, když šel z knihovny. Děkuju. Jo, poslouchejte, alo. Ano. Mohl bych se vás taky na něco zeptat? Dopak. Co myslíte, bude se to ještě opakovat? Co? No, ten zastavený čas. U doktora Pařízka jsme zvonili marně. Chtěli jsme už odejít, když naše vytrvalé zvonění uslyšel Pařízkův soused. No totiž to bylo tak, víte, já jsem zrovna seděl tady u svého psacího stolu. Ano. A psal jsem úvodník Budoucnost je naše. Já jsem totiž hlavní redaktor našeho závodního týdeníku Písková. Kolega. No, kolega. A tak sedím a píšu a najednou si všimnu, že
se mě zastavily hodinky, víte? Já totiž, když píšu, tak vždycky musím mít na stole před sebou hodinky. A tak jsem vstal, jdu k oknu, podívám se na věž, na kostel, na hodiny, ale ty taky stály. Kolik ukazovali? Zrovna 6 hodin 3 minuty. No tak tady stojím chvíli u okna a najednou vidím tamhle z té ulice na Valech se objeví doktor Pařízek a v náručí nese děvče. To mě udivilo, protože jsem ho s děvčetem nikdy neviděl. A taková byla pěkná docela, blondýna, pěknou postavu měla a takový dlouhý, výrazný řasy. To všechno jste viděl na tu dálku? Proč na dálku? Tam u něj jsem si to všiml. Vy jste byl u něj? No samozřejmě. Totiž on potom zazvonil u mě a za dveřma strašně rozčileně mě opakoval, že nutně a rychle potřebuje životní energii. Pardon. Životní energii, co je to za nesmysl? No, já jsem se optal zrovna tak, jenže on pořád opakoval svou, že potřebuje rok životní energie. Rok? No rok, říkal. A když jsem ho chtěl uklidnit, tak začal vykládat, že na člověka může náhodou spadnout taška ze střechy a stejně přijde na zmar. A když ho poslechnu, takže pomůžu velký věci. Tak jsem byl zvědavej, co se mu vlastně stalo a šel jsem tam k němu. A byla u něho ta dívka? No, samozřejmě, právě že byla. Stála tam u Pařízkovy knihovny a vytahovala jednu po druhé knížky a rozvírala je a po těch stránkách jezdila takovým malým červeným korálkem. Malým červeným korálkem? No, korálkem. Říkala tomu, že registruje. Tak vy jste s ní vlastně mluvil? No, mluvil. O čem jste s ní mluvil? No, to snad bych tady neměl říkat. Proč? No, když se to filmuje. Ale soudruhům z bezpečnosti jsem to všechno vyklopil. A co dělal doktor Pařízek, když jste s ní mluvil? Filmoval. Filmoval? To je totiž takový jeho koníček. Ten nikdy filmuje i mraky. Ale to tedy o té neznámé existuje film. No, on totiž soudruh doktor Pařízek, když soudruzi ho vyšetřovali, tak popřel, že tu ženu filmoval. Ale já jsem ho přitom viděl. Já jsem slyšel, jak ta jeho kamera hrčela. Běžela kamera? No, běžela. Jsem samozřejmě uvedl do protokolu. Někteří občané dávají do souvislosti objevení té dívky a zastavení všech hodinek. Co no, si o tom myslíte vy? No, podej, to přiznala, že právě to bylo v důsledku jejího příchodu do Pískova. Nezlobte se na mě, přátelé, ale tomu nikdo z diváků neuvěří. To je přece naprostý nesmysl, to je absurdita. Jak to? Vy to přiznala. To bylo zřejmě smluvené znamení. Smluvené znamení s kým? S kým? S jejími pomocníky. Jak to myslíte? No, já nevím, jak bych vám to hned tak dokázal, ale vždyť fakta, která známe, mně se to tedy tak jeví. Tak vy chcete říct, že přišla ze zahraničí? No, já vám řeknu jenom tolik, soudruzi. Hned jak jsem s ním mluvil, tak mi bylo jasný, že to je případ zralý pro bezpečnost. A viděl jste u doktora Pařízka něco, co by tuhle vaši domněnku podporovalo? No to jsem viděl. Co? No, soudruzi, já nevím, jestli vám tohle mám zrovna říkat. Jen to řekněte. Protože tady se to filmuje, natáčí. Já si totiž myslím, že to může být mnohem vážnější věc, než to jen tak vypadá. Protože ta žena v každém případě velmi rafinovaně se snažila pomlouvat naši budoucnost. To, k čemu plánovitě a vědecky směrujeme. Zkrátka chcete říct, že vedla protistátní řeči?
rozhodně neskrývala své nepřátelství. A ty svoje řečičky těm prostě dodávala na zajímavosti tím, že o sobě tvrdila, že přichází z budoucnosti. Vážení přátelé, promiňte poněkud zhoršenou kvalitu následujících záběrů, ale jsou dělány skrytou kamerou za velmi nepříznivých podmínek. Psst, někdo jde. Promiňte, pane doktore, my jsme z Pražské televize a přišli jsme se vás zeptat na tu podivnou záležitost minulého týdne. Promiňte, nemám čas. Doktore, no, opravdu jenom několik slov. Nezlobte se, o té záležitosti už nebudu snít. Opravdu, doktore, jenom několik slov. No. Tak doktore, já opravdu nechápu, proč před námi utíkáte. Já jsem s nimi už hovořil. Promiňte. Jsou tady služebně. Já myslím, že byste měl. Ne, já už jsem všechno uvedl do protokolu. My jsme od bezpečnosti, jsme z televize. Je to má první reportáž, kterou dělám. Já jsem vám nechtěl ublížit, ale chtěl jste nám zavřít před nosem. Jak chcete, ale mohou si pomyslet, že nemáte čisté svědomí. Tak dobře. Tak čup, rychle. Čup, čup. Doktore, pojďte. Tam ten kabel. Nevím, někam nahoru. Doktore, co to je? Co tohle to má všechno znamená? Doktore, my jsme se... Stoličku. Doktore, my jsme se přišli zeptat na ní. Na koho? Na tu dívku, co tady zastavila všechny hodiny. Aha, no, to bylo interchron. Máš to dobrý? Při proražení časové bariéry se vytvoří časové vákuum. Ano? Říkám to nepřesně, já nejsem matematik, já jsem historik. Ale víš, to byly různé hodinky. Ovšem, ten přístroj se jmenuje chytor. Je to něco jako časový kompas, vypadá to jako malé kapesní hodinky, vytváří to přitažlivost do předem určeného času. Ovšem, musí být nabit. Tak, doktore. Teď si tady posaďte tam před kameru. Tady. A budete nám to vyprávět všechno od začátku. Bude tady klid. Je to slabá čtyřka? Dobrá, jo? Přátelé, řekl jsem klid, prosím! Ostrost je? Doktore, řekněte nám všechno od začátku. Jak jste se s ní setkal, kdy, kde a proč? Celý ten zmatek tady přeci nemohla způsobit jedna osoba. I kdyby se jednalo o davovou sugestci. No. A mohu se spolehnout, že zachováte naprostou objektivitu, i když ledaco z toho, co vám budu vykládat, se vám bude zdát nemožné. Samozřejmě. Dobře. Ovšem, upozorňuji vás, že nesmíte nic z toho, co natočíte, bez mého svolení zveřejnit. Ano. Do příštího pátku. Ano. Pak si dělejte, co chcete. Vlastně... Pak byste to měli zveřejnit. Totiž, kdyby se to opakovalo, aby byli lidi připravení. Doktore, posaďte se a stačí vám čestné slovo, že neuděláme nic, co by vám mohlo ublížit? O mě nejde. To je, pane Mezník, důležitější než objevení Ameriky nebo Gagarinův let kolem Země. Rozumíte? Minulé úterý v 6 hodin večer jsem stál tady u toho stolu a lepil jsem hrnec. Co jste lepil? Ale našli jsme den předtím střepy se zbytkem zajímavého ornamentu. Rekonstruoval jsem ho. Chtěl jsem s tím být hotov. Do setnění zůstal jsem tady déle než ostatní. Bylo hezký. Díval jsem se na mraky a litoval jsem, že nemám sebou kameru. Poslední dobou rád filmuju mraky, jsou to někdy fantastické tvary. A najednou se to stalo. Takový divný zvuk, možná, že to ani nebyl zvuk. Výkřik? Spíš jako bolest, nebo jako takový zvláštní pocit v uších. Krajina a všechno kolem vypadalo jako negativní fotografie. Kolik to bylo hodin? 6 hodin a 3 minuty. A jak dlouho ten zvláštní úkaz trval? Jen okamžik. Pak se všechno vrátilo do normální polohy. A najednou jsem zaslechl ty vzdechy. Odkud?
tamhle odtud. Tady ležela. A před tím ukazem jste ji tady neviděl? Byl jsem tady přece úplně sám. Styděl jsem se k ní jít. Proč? Byla nahá. Co? Úplně? Doma mi to vysvětlila. Při průletu se jí totiž zničily šaty. A co jste udělal? Máme tam v kůlně pár dek, tak jsem jednu přinesl, otočila si ji okolo těla. Jak vám vysvětlila to svoje objevení tady? No víte, ono to bylo nejdřív takové tiché, jako vzdychání. No a pak se to stalo hlasitější. Já umím francouzsky, německy, španělsky, rusky, latinsky, ale to její. To se ničemu z toho nepodobalo. Ono to vypadalo, jako když volá o pomoc. Poslechněte, doktore. Jak jste jí mohl rozumět, když jste jí nerozuměl? Podle melodie, víte? Já tedy nejsem muzikant, víte? Ale jak ona zpívala, nebo jak to chcete nazvat, tomu jsem rozuměl. To bylo vyložené volání o pomoc. Pane doktor, já jsem reportér, v naší branži jsme zvyklí trochu si vymýšlet, ale vy jste vědec, přece nechcete, aby vám to diváci věřili. Popisuju, jak se to stalo. Potom omdlela. Chtěl jsem ji odnést do nemocnice, ale pak jsem si uvědomil, co by mi tam asi řekli, kdybych jim z ničeho nic přinesl do ordinace nahé děvče a nevěděl, odkud a jak se jmenuje. Tak jsem zavolal doktora Sehnala, to je můj spolužák z gymnázia. Ano, chodili jsme s Pařízkem dokonce do stejné třídy. Opravdu? Vypadáte... On vypadá... Řekl nám, že vám v úterý telefonoval. Ano, telefonoval mě a hovořil velmi rozrušeným hlasem. Pařízek je znám jako podivín, ale tenkrát jsem si opravdu myslel, zda se nejedná o něco vážnějšího. Šel jste k němu hned? Šel jsem k němu hned a on nebyl doma sám, měl u sebe nějakou dívku. Jaký dojem na vás udělala ta dívka? No podle jejího jednání jsem ji považoval za vážně duševně nemocnou. Zpívala tak, jak to obyčejně bývá. Zpívala česky? No, zpívala takovou nesrozumitelnou řečí, tak spíš podle melodie se dalo poznat, co má na mysli. Tady vaše výpověď souhlasí s výpovědí doktora Pařízka, ovšem ten jeho soused, ten redaktor... Kincel. Ten říká něco úplně jiného, my to tady máme na magnetofonu a pustíme vám to. Svatavo, prosím tě, pust nám ten magnetofon. To může být všechno mnohem výjimnější věc, než se zdá. V každém případě ta žena velmi rafinovaně se snažila pomlouvat naší budoucnost. To, co víme, že bude, to, co vědecky plánujeme, k čemu směřujeme. Zkrátka vy chcete říct, že vedla protistátní řečení. No, rozhodně se netajila svým nepřátelským postojem. A ty svoje řečičky se snažila maskovat tím, že o sobě tvrdila, jakože pochází z budoucnosti. No, doktore, a z toho je přeci naprosto... Pardon, se vás zamotal do kabelu. Z toho je přeci jasné, že musela mluvit řečí jemu naprosto srozumitelné. No ano, ale to bylo až potom. Kdy až potom? No ona nejdříve zpívala, pak se chovala tak naivně, že jsem ji dokonce podezíral, že simuluje. Měla takový červený korálek, tím korálkem přejížděla stále po českém slovníku, dokonce si ten korálek dávala na čelo, korálek světelkoval a od té chvíli začala hovořit česky. Ano. Tvrdila, že ten korálek má schopnost vstřebávat do sebe vědomosti a okamžitě je předávat do mozku. No prostě jednalo se o blud. Také tvrdila, že se k nám dostala z budoucnosti jakousi časovou raketou. Snažila se hovořit vědecky, no ale principiálně hovořila velmi naivně a velmi nevědecky. Takže podle vašeho názoru se jednalo o duševně chorou, že? No domníváte si, že by duševně zdravý člověk takhle mluvil? No samozřejmě. Doktor Pařízek nám na Pískovském vrchu ukazoval místo, kde ji našel. Prosím vás, doktore, vyplynulo z rozhovoru s ní něco, co by mohlo vnést trochu světla do toho jejího záhadného objevení? No, když Pařízek odešel... Kam odešel? On jí šel koupit šaty, on ji totiž nalezl docela nahou. Když tedy Pařízek odešel, tak ona hovořila o jakési havárii.
Já jsem si zprvu domníval, zda se nejedná vlastně o hysterickou reakci na nějakou úděsnou nebo strašlivou událost, kterou zažila. Ale po Pískovské hoře přece nevede žádná silnice. No, někteří lidé se zhroudní hned, někteří ty mohou ujít i několik kilometrů. Mají jinou éru. Podle jejich letopočtu startovala její časová raketa v roce 523 po Gagarinovi. Ale tomu přece nemůžete jako normální člověk věřit. Doktor Sehnal říkal, že to byl typický případ duševní abnormality. Doktor Sehnal je psychiatr, ten vidí v každém pacienta. A řekla mu, že prožila nějakou havárii. Byla to havárie. Jak to? Neměla přistát u nás, měla přistát 200 let po Gagarinovi. Vinou poruchy na brzdícím časovém zařízení se dostala až k nám. Doktore, tomu přece žádný normální člověk neuvěří. Zastavení času v Pískově, to je vám málo? A to vás přesvědčilo, že ta dívka mluvila pravdu? Nejenom to. Jí hrozilo nebezpečí, že už se nikdy nedostane zpátky. To zavinila ta havárie. Vyčerpal se jí náboj v chytoru. Potřebovala ho u nás doplnit hodnotou odpovídající 3 letům životní energie. To je ta transfuze, kterou jste scháněl? To je jenom přibližně totéž, slečno. Princip té časové rakety je založen na životní energii. Ale ani to není přesný pojem, ani označení. Je to kvantum napětí, které udržuje kontinuitu organismu. Každá průměrná bytost ho má na 250 až 300 let. Koncentrace tohoto napětí je základní složkou intenzity časového silového pole chytoru. Potřebovala dávku odpovídající 3 letům této životní energie. Podle jejich norem vyčerpání vyšší dávky jak jednoho roku je nebezpečné lidskému organismu. Snažil jsem se sehnat kromě sebe 2 dobrovolníky. A našel jste je? To byste nevěřil, redaktore. Co to s lidmi dělám? Když mají něco obětovat pro budoucnost. Teda ten přišel akorát v pravou chvíli, víte? Já byl děsně nastekanej, že ten autobus nejede, ne? A on do mě porád hustil, abych šel s ním, že ta nějaká ženská potřebuje pomoc. Šel jste s ním? Ale, no ale on je to jinak dobrý chlap, víte? Taky od nás bere přes leto mlíko, ne? Tak mu povídám, aby šel na zdravotní středisko, tam jsou od toho placený lidi, aby dávali lidem první pomoc, ne? No, taky se nám ten den delila kráva. Já byl děsně rozčílený a nervózní. K mému překvapení vyndal doktor Pařízek takový nějaký zvláštní malinký aparátek a žádal mě, aby ho si sem přiložil na hrudník, že prý to odnímá životní sílu. No to mě pochopitelně zarazilo a proto jsem odmítl. Protože takovéhle experimenty si, jak si kantor nemůže dovolit, uprostřed vyučování. No a hlavně také proto, že jsem ten den měl mít večer přednášku v okresní večerní škole. Ovšem zdarma, brigádnický. Odmluv tedy jsem doktoru Pařízkovi znovu odmítal. On stále mě přemlouval. Nakonec se dovolával toho, že já mám přece také nějakou povinnost v budoucnosti. No a já jsem mu přitom řekl, že povinnost budoucnosti konám v tom, že prostě zdarma večer přednáším a učím. Doktor Pařízek se rozčílil, no a tak jsme se poněkud pohádali a rozešli jsme se nepříliš dobrém. Dneska každý od vás něco chce a přitom se vohání budoucností. Ale já jsem řekl doktorovi Pařízkovi, co jsem říkal onehdy na schůzi. Jestli ta budoucnost mě potřebuje, tak ať mi za to něco dá, jinak ať se mnou nepočítá. Nezískal jsem nikoho. Ale když jste nikoho nezískal, tak se ta žena nemohla vrátit. Kde tedy je? Vrátila se. A před chvíli jste říkal, že bez té transfúze ta její raketa nemohla fungovat. Já jsem mi tu dávku těch 3 let nakonec dal sám. Doktore, to jsou všechno pohádky, tomu nikdo neuvěří. Protože nemáte odvahu. Představte si, že by se mezi námi odstnul člověk z 15. století. Jaké by měl si pocity? Myslíte, že by rozumem chápal, že když otočíme knoflíkem vypínače a rozsvítí se žárovka, že to není zázrak? Nic by nechápal, ale musel by věřit. Věřit tomu, co mu řekneme. Věřit, že to, co lidstvo za 500 let dosáhlo, není nic nepřirozeného, že je to důsledek normálního, rozumného vývoje. Stejně jako ona nemohla chtít na nás, abychom my pochopili ji. Já doteď rozumem nechápu mnohé z toho, o čem mluvila.
Ale proč bych měl nevěřit, že to, co je jim budoucím lidem přirozené, není ani podvod, ani bláznovství, ani pokus o rozvrácení současné společnosti, ale že je to normální vývoj civilizace. Ale důkaz potřebujeme, doktore, důkaz. Důkaz. No samozřejmě. Takový důkaz existuje. Přesvědčil jsem se sám na sobě, že její chytor fungoval. Jak jste se přesvědčil? Nejdříve nechtěla, abych celou tu dávku těch cíl dal sám. Ale nebyla jiná možnost. Podívejte se na tuhle fotografii. Kdy myslíte, že byl ten snímek exponován? Tak aspoň před 10 lety. Před týdnem. V okamžiku, kdy jsem si přiložil chytor na srdce, sestárnul jsem. To není podvod. Neznám žádný podvodný způsob, jak je možno v jednom okamžiku tak rychle sestárnout. Jestliže to pro vás není dostačující, pro mě je. Fotografovali mě v duši, můžete se o tom přesvědčit. To je zvláštní. Pařížskovou výpovědí se všechno zamotalo tak, že jsem se v tom podivném případu vyznal stále méně. Na Pískovském náměstí, když už jsme balili, za námi přišel místní tajemník společnosti soudruh Vejvoda. Odtud nemáme k dispozici filmový záznam, část rozhovoru jsme však natočili v jeho kanceláři na magnetofon a já jsem tam udělal několik fotek. S náboženskou aktivitou, kterou nám to přechodně trochu oživilo, se vyrovnáváme. Na příští měsíc organizujeme sérii přednášek, které uskutečníme v rámci Lidové univerzity. Vcelku jsme v tomto směru už situaci zvládli a rozvěřování této záležitosti v tisku nebo televizi nepokládám za potřebné. Předevčírem byl v Rudém právu článek, že na začátku tohoto týdne zasáhla území naší republiky silná magnetická bouře. My jsme tady u nás zřejmě její důsledky pocítili nejvíc. Ale všechno je už zase v pořádku. Mně se sice nezdálo, že by magnetická bouře mohla mít takovéhle důsledky, ale žádné lepší vysvětlení mě taky nenapadlo. Zbalili jsme tedy, odjeli jsme do Prahy a já jsem napsal hlášení, že prověření dopisu z Pískova nepřineslo žádný použitelný materiál a tím by byla celá záležitost mohla skončit. Ale neskončila. Její pokračování má na konci jednu smrt, jedno zmizení a spíš otazníky, nežli odpovědi. Dnes už můžeme udělat jenom jedno. Rekonstruovat sled dalších událostí z materiálů, které máme k dispozici. Bylo to 2 dny po návratu z Pískova, když mi telefonovala Helenka, abych přišel odpoledne ve 3 hodiny do malého studia a tam mě čekalo překvapení. Seděl tam doktor Sehnal, doktor Pařízek a redaktor Kincel. A všechno bylo připraveno k telerekordingovému natáčení. Pozvala jsem vás, abych vám ukázala několik rozhovorů, které jsem natočila s některými našimi odborníky, a abychom si potom pohovořili, jestli tyto jejich názory nám pomohou objasnit záhady v Pískově. Víte, já tak nějak nevím. Prověřili jste si, jestli se může o té ženě takhle veřejně vůbec hovořit? U nás mě aspoň nedoporučovali, abych o tom do Pískováka něco psal. A myslíte vůbec, že tak ryze odborné lékařské záležitosti budou diváky zajímat? No to uvidíme. Soudruzi, začínáme. Na Zamykance ve starém pražském Činžáku je umístěno pracoviště jednoho z nejmladších výzkumných ústavů, který u nás v poslední době vzniknul, kabinetu parapsychologie. Jeho vedoucí, docent Kopáček, je toho času na kongresu v Clevelandu, kde přednese jeden z 53 hlavních referátů. Požádali jsme proto jeho zástupce, docenta Klímu, aby nám zodpověděl některé otázky, které souvisejí s pískovskými záhadami. Už od dávných dob lidé nejen touží poznávat budoucnost, ale také ji čas od času poznávají. Mám na mysli takzvané věštecké sny.
V naší i zahraniční literatuře existuje celá řada dokladů takových věšteckých snů. Tak například z naší literatury bych mohl citovat ze zajímavé studie docenta Riedla, který uvádí jeden velmi zajímavý sen, takový z nedaleké minulosti. Jde o sen jedné lidické ženy. Ta krátce před katastrofou viděla pobořenou vesnici Lidice, viděla pobité občany této vesnice. Takové případy doložených věšteckých snů se objevují v sovětské literatuře. Mohl bych citovat z velmi zajímavých knih profesora Vasiljeva. Profesor Vasiljev je profesorem parapsychologie na Leningradské univerzitě. A ten uvádí v jedné ze svých knih velmi zajímavý věštecký sen známého ruského vědce Lomonosova. Ten měl ve svém dětství sen, ve kterém viděl smrt svého otce. Zdálo se mu totiž, že jeho otec příští den ztroskotá u jednoho ostrova na ledovém moři. Pochopitelně, že druhý den ráno přemlouval svého otce, aby nejezdil na moře. Otec se mu vysmál, odmítl, na moře vyjel. Večer se nevrátil a druhý den ráno nalezli rybáři jeho mrtvé tělo na jednom z pustých ostrovů v ledovém moři. Tak toto jsou případy, které jsou doloženy ve vědecké literatuře, ale jistě každý z vás zná celou řadu takových případů z vlastní zkušenosti. Obyčejně bývají tyto věštecké sny, to jest ona zvláštní shoda mezi snem na jedné straně a onou skutečností v budoucnosti na straně druhé, vykládány jako náhoda. Ovšem, jistě budete se mnou souhlasit, že těchto náhod je trochu přes příliš a že by bylo velmi správné tyto náhody podrobit jisté vědecké analýze. Hovoří akademik Kouba. Poslední objevy v oblasti makrosvěta i mikrosvěta řeší celá řada vědců nezávisle na sobě, aby dospěla v převratné einsteinovské fyzice k závěrům v otázce vrstevní veličiny, to jest k otázce času. Také poslední výsledky a poznatky matematiky a fyziky zvlášť, které dovozují, že pravděpodobně otázka řešení času má stejné problémy jako problém prostoru, že jde o nekonečné objektivní vrstvení, předpokládá, že bude možné se pohybovat postupně, než jako zatím, dopředu, přímočaře, rovnoměrně a podobně, tak jako je tomu v prostoru, ve všech směrech. Kdyby tato hypotéza byla matematicky potvrzena, dalo by se uvažovat, že by pravděpodobně rozbourány všechny bariéry mezi časy, takže by vedle sebe, anebo pravděpodobně v sobě, stála minulost, přítomnost i budoucnost. Tím by také byly potvrzeny všechny problémy, že je možné pohybovat se podobně jak v prostoru, tak i v čase. Pro nás, marxistické filozofy, je otázka času a jeho vztahu k lidské existenci už dávno vyřešena. Vladimír Iljič Lenin ve svém fundamentálním díle Materialismus a empiriokriticismus hovoří o čase naprosto jasně, jako o objektivní podmínce všeho dění. Jakýkoliv pokus subjektivizovat čas či od praxe odtržené teoretizování o zastavení času a o trvání lidské existence mimo čas jsou tedy na prostém rozporu se skutečnou marxistickou filozofií. Pro nás, marxistické filozofy, je otázka času a jeho vztahu k lidské existenci už dávno vyřešena. Vladimír Iljič Lenin ve svém fundamentálním díle Materialismus a empirokriticismus, když mluví o čase, říká, cituji, uznávají existenci objektivní reality, to je pohybující se hmoty, nezávisle na našem vědomí, musí materialismus uznávat nutně také objektivní realitu času. Konec citátu. Jestliže čas existuje objektivně, to znamená na nás nezávisle, pak z toho samozřejmě vyplývá, že je možno, v naší době zatím jen teoreticky, se časem pohybovat dopředu či dozadu, stejně jako prostorem. Vědecká marxistická filozofie tak otvírá fyzice a ostatním vědám
široké pole působnosti pro další výzkumy a dokazuje tak svou životnost. Jsou to nesporně solidně fundované vědecké hypotézy, ale já nechápu, jakou mají souvislost s chorobou té ženy, co Pařízek nalezl. Víte, já když přemýšlím, tak myslím, že námitky by mohl zbudit takový, řekl bych, relativní výběr filozofů, kteří tady vystupovali. I když chápu, jak to bylo myšleno, ale jejich marxistické názory byly protichůdné. A to by si mohl někdo všelijak vyložit. No, já nejsem ani matematik, ani filozof. Já jsem historik. A ještě si myslíte, že ta žena byla blázen nebo špionka? Podívejte se, já nemohu než trvat na tom, co jsem zde již několikrát řekl. Jde o velmi vážnou duševní chorobu. Já si ovšem myslím, že soudruh doktor Sehnal se mýlí, pokud považuje celou tu věc za čistě medicínský případ. Podle mého skromného mínění, které jsem konec konců už měl příležitost říct, jde o něco mnohem závažnějšího. I když jinak s ním naprosto souhlasím. Helenko, taky nechápu, proč jste nás sem pozvala, proč se celá tahle ta naprosto nepřipravená diskuze navíc ještě natáčí na telerekordní záznam, to se na mě nezlobte, to je plácání materiálu, prosím vás, zastavte to, to nemá nejmenší cenu. Ne, prosím vás, pokračujte, prosím vás. Helenko, ta pískovská záležitost je dávno odepsaná věc. To není dávno odepsaná věc. Tak se je, máme to stopnout. Ale určitě stopněte to. Doktore, já vás dovíjáním, ale to nemá cenu. Vážení diváci, omluvte těchto několik zmatených záběrů. Schválně vám promítáme celý pásek bez jakýchkoliv střihů, jak jsme ho dostali z laboratoří, abyste si mohli udělat co nejúplnější obraz o situaci, jak se tenkrát v našem studiu vyvinula. Přistoupit na názor, že by ta žena jenom mohla mluvit pravdu, to znamená považovat celou naši psychiatrii za absurdní. Absurdní. Soudruzi, já vám řeknu, co je absurdní. Hned vám to povím. To, že tady ztrácíme čas, zatímco kdyby orgány tu ženskou našli a zatkli, tak jsme dávno věděli, na čem jsme. To je tedy můj názor. V tom jsem přesvědčil. Pánové, prosím vás, necháte mě taky promluvit. Vysvětlete mi, proč se tak strašně bráníte uznat budoucnost. Takové případy to jsou dneska. Znám chlapce, který se třeba považoval za automat. Jednal a mluvil jenom tenkrát, když jsme ho jakoby zapnuli na elektrický kroup. Ano, kroupu. A ten dědeček, co se dává u hlavního nádraží, to je zase věštec. Ten řeknou ví. Jirko, já nejsem ani medic, ani politik, ale z historie vím, že lidstvo se oddělilo od nevědomé přírody především tím, že si uvědomilo, že jeho rod má svou minulost a budoucnost, která přesahuje jeho individuální existenci. Tak proč se tak strašně bránit budoucnosti? Podívej se, jsi přetažený a potřebuješ si odpočinout. 10 let se hrabu v zemi. Hledám střípky lidské minulosti. Když najdu něco, co odporuje všemu, co jsme si o určité epoše zvykli myslet, já to přece nesmím zahodit, ani to prohlásit za bláznost, ani za intriku nepřátel. Já se musím snažit pochopit, věřit ve smysl toho, co kdy lidi udělali. Jak vám mám dokázat, že jsem jednal naprosto stejně teď, když jsem narazil na kus lidské daleké budoucnosti? Jak? Tady si vezmeš prášek, je tady nějaká voda, každý. Podívejte se, skončete to. To je nemocný člověk, ten se musí léčit a nepřesvědčovat. Prosím tě, nedělej ze mě blázna. Podívej se na sebe, jak vypadáš. No, podívejte se, druhu. Já bych vám řekl tak, kdybyste se přiznal, tak by se vám hned ulevil. Proč se nepřiznat? Proč to nechcete říct? Jistě na vás ta žena udělala nějaký nátlak. Ježiši Kriste. Podívejte se. Kdybych ji nechal odvést do blázince nebo na SNB, to bych byl ve vašich očích normální. A proč? Proč bych to měl udělat?
jenom proto, že ona neodpovídala tomu, jak my si představujeme budoucího člověka, no to by potom každého z nás, který by se odstřel v některém z minulých století, museli dát okamžitě upálit. Protože jak my asi odpovídáme představám jejich utopií? Prosím vás, přátelé, tohle je naprosto teoretická diskuze, ještě navíc naplněná všelijakými fantasmagoriemi, která postrádá jakýkoliv reálný základ. My potřebujeme fakta, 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 víte? Ale fakta přece ukazují, že se v Pískově stalo něco mimořádného. Copak vás nevzrušuje ta možnost poznání budoucnosti? Ve školení jsme měli 3 přednášky o budoucnosti, ale tak nudné, že jsme všichni spali. A teď, když je konkrétní možnost poznat budoucnost, tak ty myšlenky od sebe odháníte. Co když je budoucnost mimo jakékoliv vědecké poznatky? Co když je budoucnost nevypočitatelné dobrodružství? Helenko! Promiňte, jsem chtěla říct, že bych chtěla poznat aspoň kousek budoucnosti. Ale prosím, to každý z nás. Ale přece ještě proto nemůžete věřit něčemu, co není vědecky podloženo. Ale ano, v románě, na divadle, při televizní hře, co dělají v literárním oddělení, nebo u Bradburyho, tam ať si autor fantazíruje jak chce, tam se mi to líbí, ale my tady, Helenko, děláme televizní reportáž a to od nás vyžaduje především smysl pro konkrétnost, víte? A co byste tedy udělal vy, kdyby se před vámi někdo objevil z budoucnosti? Já, jak mě znáte, abych ho nejdřív nafotografoval, potom natočil na magnetofon, ale především bych ho požádal o občanku, občanský průkaz, naprosto nebo správně. O nějaké pověření, podle naprosto čeho bych ho mohl správně identifikovat. Ona měla takové pověření. Ona si jako svou legitimaci přinesla sumu vědomostí doby, z níž přišla. Jak to? O tom jste ještě nemluvil. Kde máte to zařízení instalováno? A funguje? Fungovalo. Jak to? Už nefunguje? Mohlo své impulzy předat jenom jednou. Pak vy jste to zkoušel? No, zkoušel. To byl takový bílý krystal, uprostřed kterého byla kapka zvláštní tekutiny. Připomínalo to rtuť. Bylo potřeba si to přiložit tady na zátylek. Vy chcete říct, že teď tedy víte všechno, co bude znát lidstvo za 500 let? No tak ne, tak docela. Jak to? Všechno zkomplikovala ta havárie, bylo to připraveno pro lidi za 200 let. No ale co to s tím má co společného? Suma vědomostí, kterou po ní poslali, navazuje na znalosti lidí za 200 let. Tady vznikla mezera 200 let, kterou já těžko sám osobně prakticky znamená. Prosím vás, prakticky snad byste to nebrali vážně, to chce třeba skončit. Podívejte se na ní, to mě označuje zhoršuje. Skončit na opak. Naopak, já bych začal, já vám řeknu hned proč. Když máme poprvé příležitost prakticky mu dokázat, že je to hloupost. No říká, že všechno ví, tak proč mu nedat otázku, ať řekne nějaký objev z doby za 500 let? Vás by nezajímal třeba recept, jak se léčí rakovina? Řekněte nám něco takhle. Rakovina. Nemocem se předchází regulátorem funkcí. Regulátorem, co to je? Automatická kontrola vnitřního elektromagnetického napětí organismu. Když je rovnováha porušena pro ochabnutí některé z funkcí, regulátory automaticky doplňuje. A jak jako, z čeho se takový regulátor vyrábí? Tak využívá to karapikových vln. To jsem nikdy neslyšel. Co to je? To právě nevím. Nevíte? Tak jste v koncích. A proč bych byl v koncích? Tady vznikla ta mezera těch 200 let. Karapikové vlny jsou ve druhém století po Gagarinovi naprosto běžný pojem. Proto o nich jejich informace mlčí. Čili děláte si z nás legraci? Prosím. Protože pak celé to vaše povídání o regulátoru je k ničemu. Tak byste to nebrali vážně. Elektromagnetické vlny v těle, to vlnění, to tady všechno už bylo. Před 2 nebo 3 roky bylo v Moskvě konference, to padlo. Ten všechno padlo. Ten regulátor je ve 4. století po Gagarinovi přesto přeze všechno naprosto běžná věc. Ano, třeba to, co my pokládáme za nevědecké. Prosím tě, snaž se uvažovat normálně. Jak normálně? Normální je všechno, co je nezvyklé a nevysvětlitelné, uklízet ze světa do bláznice nebo do kriminálu. Kdyby tahle normálnost měla na světě zvítězit, pak je ze země koule mrtvá planeta. Počkejte, já mám takovou otázečku jednu pro soudruha. Podívejte, když všechno ví, ať nám řekne něco z historie. Řekněte nám, jak budou žít lidé v těch budoucích stoletích, teda myslím politicky. V jednotné světové federaci. A kdo tam má vrch? Východ? Západ?
ke sjednocení došlo před druhým stoletím. Asi nemá nikdo vrch. Aha. A v té vaší federaci, jaké je tam organizace? Každý usiluje o co největší osobitost. Vládne tam tedy individualismus? Ne. Úcta ke každé osobnosti, to je základ jednoty, ne? A linie? Jak je to z linií? Někdo přece musí dávat linii. Jakou linii myslíte? No jak to? Jakou? Hlavně pro každého závazné. Každý má svou. To je ale anarchismus. Vidíte? Přiznal se. Ne, to je komunismus. Komunismus? Pomluví to, soudruzi. Co pak vy to nechápete? Vy mluví úplně stejně jako ta ženská předtím. Prozradil se. Pomlouvá budoucnost. Pomlouvá komunismus. Ale to by bylo přece hezky, kdyby to tak bylo. Ale prosím vás, je to blud. Je to naprosto stejný blud, jako měla ona. Ono to zní protismyslně, ale to je možné. Bludy jsou svým způsobem přenosné. Říkáme tomu indukované bludy. Povídejte ještě o budoucnosti. Vám se to nelíbí? Vždyť je to strašně zajímavý. Helenko, já jsem si vždycky myslel, že vaše reálná generace má smysl jen pro současnost, a to pro současnost co nejkonkrétnější. Nevejte se, generace. Nevšímejte si jich. Vypravujte ještě něco. Vypravujte třeba o tom, jak budou lidi cestovat časem. No tak, teorie časové relativity byla vypracována už před rokem 200. Tím vznikl teoretický podklad pro praktické pokusy překonat přitažlivost času. Už ve 3. století po Gagarinovi byla vyslána do minulosti raketa. Nejdřív to bylo o jeden den, potom o týden, o měsíc, o rok. Šlo to zpočátku strašně pomalu. Teprve ve 2. polovině 4. století se vědci dopracovali úspěchu při řešení problému návratu. To vývoj značně urychlilo. Na začátku 5. století byl vyslán do času první živý tvor. Z pietních důvodů byla vybrána Femka Laika. Vrátila se naprosto v pořádku ze 2. století a přístroje zaznamenaly, že ji lidé v tom čase nakrmili. Po několika dalších úspěšných pokusech bylo rozhodnuto vyslat do času člověka. První pokus se nezdařil. Vyslaný člověk se nikdy nevrátil na základnu do svého času. A druhý pokus skončil tady u nás. Bude to ještě dlouhý? Máme založit do toho rekordníku? Ne. Počkej, ne, nic, můžu, já mám připomínku, faktickou. Já navrhuju naopak, aby se ten materiál velmi důkladně zajistil. Prosím vás, proč? Mohl by se hodit. Další telerekordinkový pásek se záznamem této besedy se už nenatočil, došlo k hádce, doktor Sehnal trval na tom, že další pokračování v rozhovoru je nebezpečné pařížskému zdraví. Helenka zase chtěla diskuzi ještě protáhnout, ale redaktor Kincl vstal a odešel od stolu s tím, že bude žádat, aby se chování doktora Pařízka znovu vyšetřilo. Helenka odešla s doktorem Pařízkem a tak jsem s ní už ten den nemluvil. Volala mi příští ráno a prosila mě, abych s ní jel do Pískova, že se tam stalo něco strašného. Nejdřív jsem nechtěl, ale potom mě přemohla zvědavost, co se tam zase tak strašného mohlo stát. Doktor Sehnal nechal Pařízka převést k sobě do nemocnice. Neviděl jsem v tom nic strašného, ale Helence se to zdálo surové. Chtěla s Pařízkem natočit ještě jeden rozhovor, ale jak vidíte, vrátná nás nepustila dál. Jenom Helence se v nestřeženém okamžiku podařilo proniknout za vrátnici, ale my jsme tam museli čekat na příchod doktora Sehnala. Doktor Sehnal sice za chvíli přišel, ale dál nás nepustil. Tvrdil, že stav doktora Pařízka je velmi vážný. Co se dalo dělat v nemocnici, je pánem lékař.
A tak jsme počkali na Helenku a odešli jsme s nepořízenou. Pokládal jsem už celý další náš pobyt v Pískově za zbytečný, ale Helenka trvala na tom, že musíme jít ještě do bytu k Pařískovi. Nemyslel jsem si sice, že to má nějaký smysl, ale upřímně řečeno, už ve studiu při tom telerekordingovém natáčení se mi začalo líbit Helenčino nadšení pro ten záhadný případ. Já jsem se tady jen tak díval. Jak jste se sem dostal? Otevřel jste si paklíčem? Víte, že je to vloupání? A jak jste se sem dostali vy? Nám půjčil doktor Paříze klíče. Stejně tady nikde nic není. Co jste hledal? Ten krystalek. Proč? Chtěl jsem se podívat, třeba Pařízek něco zatajil. Vy byste chtěl, aby tam zůstaly nějaké vědomosti z budoucnosti pro vás. A co když je to kodovací zařízení? A kdybyste zjistil, že to bylo poselství z budoucnosti, uvěříte konečně, že ta dívka mluvila pravdu? Hloupost. Tady je. Ukažte. Počkejte, víte co? Já to zkusím. No, ptejte se mě. No, ptejte se, jestli něco vím. Ptejte se, co bude za 300 let. Nic. Vůbec nic necítím. Je to podvod. Podvod to je. A provokace. Ale já už se postarám, aby se tady v budoucnosti neprovokovalo. Pamatujete se na to svědectví, že Pařízek tu dívku filmoval? Zde musím do objektivní zprávy o pískovských událostech vstoupit s něčím osobním. Když redaktor Kincel zahodil krystal s tou podivně se lesknoucí kapalinou, zvedl jsem ho a nevím proč, snad jenom ze setrvačnosti, jsem udělal stejný pohyb jako Kincel. Přitiskl jsem si ho na zátylek. Nepocítil jsem přitom vůbec nic, jen trochu rozpaku před Helenkou, udělal jsem z toho vtip a vrátil jsem krystal Helence. V Praze jela Helena do laboratoře dát vyvolat film a já jsem jel domů, lehl jsem si na gauč a začal jsem číst, měl jsem rozečtené Steinbeckovy Toulky s Charliem. A najednou jsem musel knihu odložit. Uvědomil jsem si, že už cestou v autě jsem to pocítil. Měl jsem v hlavě, jako když chytnete v rádiu nějakou cizí stanici ve chvíli, kdy nevysílá. Je slyšet jenom šum a praskot éteru. Tak se mi najednou zdálo, že můj mozek je zapjat na nějakou zvláštní vlnu, která mě zneklidňuje. Nemohl jsem se soustředit na čtení. Myslel jsem, že jsem přetažený, vzal jsem si prášky a snažil jsem se to zaspat. Ráno příštího dne mi však bylo stejně, snažil jsem se to se sebe setřást, ale nepodařilo se mi to. A tak jsem se rozhodl, že když mi příští den bude stejně, že půjdu ke známému lékaři, aby mi dal silnější prášky pro uklidnění. Ale ten příští den přinesl vyvrcholení o nich pískovských událostí. Promiňte, že právě teď pro závěr naší reportáže, který by v určitém smyslu mohl být nejdramatičtější, máme tak málo natočeného materiálu a že tedy naše rekonstrukce bude lapidárnější, než možná očekáváte. Chtěli jsme se však i zde držet autentických dokumentů a těch máme právě z tohoto dne nejméně. Hned v pátek ráno mě volali z redakce, že se něco stalo s Helenkou, abych okamžitě přijel, že jsem poslední, kdo s ní mluvil. Rodiče ji dali hledat, protože nebyla celý čtvrtek a celou noc ze čtvrtka na pátek doma. Ani jsem se v redakci neotočil a rozjel jsem se do Pískova a doktor Sehnal nás tentokrát pustil s kamerou do své ordinace. Tak
Vážený pane redaktore, doktor Pařízek včera v 6 hodin večer zemřel. Bylo to potom dopoledním maléru z vaší kolegyní. Co se stalo? Ona tady byla? Ano, ona tady byla, přivezla mu šaty a pokusili se spolu o útěk. Skočili do zahrady, ale vrátný je náhodou zachytil. Pařízek se bránil, křičel, museli jsme použít spoustu uklidňujících léků a dokonce ochranné kazajky. Nevím, stále mluvil něco o tom, že ještě během dnešního dne musí splnit nějaký důležitý úkol. Pozlište o té vaší kolegyně, to byla krajní nezodpovědnost. Sestra přišla asi kolem 6. hodiny večer mě hlásit jeho úmrtí. Běžel jsem nahoru, dělali jsme všechno možné, ale bylo to marné. V jeho případě musím nechat nařídit soudní pitvu. Nevím, snad selhal oběh, srdce nevydrželo to celkové vypětí, to vypětí toho včerejšího dopoledne. To já nohu se nedavím. Ne, v jeho případě musí být sepsán úřední protokol. Byla tady asi v 5 hodin. Nechala tady pro vás nějaký balíček. Říkala, že dneska určitě přijdete. Víte, já jsem trochu pospíchal, já jsem chtěl navštívit ještě doktora Pařízka v nemocnici, no ale jsem stejně přišel pozdě, no. Ona tady zůstala, když jste odešel? No jo, moc se jí to tady líbilo, ta krajina, všecko. Vy jste to přišel vyšetřovat? Ale včera se to zase ukázalo. Co se ukázalo? No, zastavili se nám všechny hodiny, no. Bylo to přesně v 6 hodin 3 minuty. A netrvalo to dlouho, tak si toho nikdo nic nevšiml. Jak to, že jste si toho všiml vy? Poněvadž od minulého týdne se dívám každý den v 6 hodin na hodinky, víte? Já jsem si řekl, že to třeba zase přijde. A včera jsem se konečně dočkal. To vám najednou se vám zastavili a pak sami od sebe zašli. Kde se tu dobu byl? Na náměstí u benzínové pumpy, ale trvalo to chvilku, tak. Poslechněte, člověče. No? Kde byla moje kolegyně, když jste odešel? Tamhle stála u té břízky. A nebylo vám na ně něco divného? No, byla trochu nervózní a v ruce žmouvala nějaký papír a nějakýma, jako bylo to pošmáraný, víte? A myslel jsem si, že to bylo písmo doktora Pařízka. On měl zvyk psát takový samý klikyháky veliký. A když jste ráno přišli do práce, nebylo tady něco zvláštního? Co říkal? Nebylo tady něco zvláštního, když jste ráno přišli do práce? Ne, my jsme se dohadovali, koho nám sem tady teď za vedoucího, víte? Tak tady máte jeden balíček do té vaší kolegyně. No si to vemte. Dejte mě pokoj, já s tím nechci mít už nic společného. Jo, včera. Tady byla ta vaše kolegyně. Se mnou nechtěla vůbec mluvit. Byla tam u něj, vedle v kvartíru. Vyházela mu z almary všechny jeho šaty. Pak vybrala jedny černý a hnala si to pryč. A mně to bylo jedno. Úplně jedno. Všechno je stejně úplně jedno. Zasněte to, kolikrát vám to mám, jděte s tím pryč! V té chvíli jsem najednou nevím, proč pochopil, že Kinclovi je stejný jako mě, že je v něm stejný neklid. Nedivím se mu, že ho chtěl v sobě ulít alkoholem. Ten podivný přístroj přece jen asi vtiskl svou stopu do mého a do Kinclova mozku. Byla to však už jen prázdná stopa, její konkrétní obsah vyčerpal Pařízek. Zbylo jen napětí, šum ticha odtamtud. Je to jako palčivý stesk. Stesk po budoucnosti. Já o ní nevím nic víc než vy, ale zdá se mi, že jsem přijal její vysílání. I když to bylo jenom ticho. Ale vždyť přece i ticho může být kontakt. Kontakt s ní z budoucností. Připadá vám to podivné. Mně taky, pokud o tom logicky uvažuji. Ale přesto se toho podivného napětí nemohu zbavit. Co kdyby to byla pravda? V balíčku, který mi Helenka poslala, byla krabice filmu a magnetofonový pásek. Film je čistý, jako by byl exponován na prázdno. A na magnetofonový pásek mi Helenka natočila svůj vzkaz. Snad jste už také pochopil, co se stalo. Když jsem si na besedě ve studiu začala myslet,
že Pařízek možná mluví pravdu, zdálo se mi nepochopitelné, že by se ho ta žena nepokusila zachránit, když se vlastně obětoval pro její návrat. Vzpomněla jsem si přitom na jeho větu, že všechny informace, které se od něho dozvíme, smíme zveřejnit až v pátek. Když ho včera zavřeli do nemocnice, řekl mi konečně proč. Ve čtvrtek, ve stejný čas jako minule, se pro něj měla vrátit časová raketa a odvést ho do budoucnosti. Teď však už asi také víte, jak dopadl můj pokus dostat Pařízka z nemocnice. Poslal tedy za sebe mne. Mějte se v tomhle čase dobře a nezlobte se na mě, že jsem vám nic neřekla. A ještě něco. Ten film vás asi zklamal stejně jako zklamal mě. Laborant mi řekl, že nevyšel expoziční čas. A to je všechno. Helenka se do dneška nevrátila, lékaři z prosektury označili za příčinu Pařízkovy smrti totální úbytek životní energie a pokud je známo, nikde se zatím podobné hromadné zastavení hodin neopakovalo.